Čau, čau, já jsem Joker54 z GVMček a já vás vítám u naší takové informačky nebo i vlogu, to ještě nevím, jak to dám. Ale tady bych vám chtěl jenom tak říct, že... Nebo bych vám chtěl říct, co nás do konce roku na našem kanále bude čekat, teda aspoň ode mě a z části od Majka a od Vlčáka.cz, jenom tak obrazně. Takže bych vám chtěl hlavně říct, že... Budu natáčet takovej speciál, bude to vánoční speciál a budou v něm všechny možné hry, jaké mám na počítači, nebo jaký prostě se mi chtějí natáčet, zase aby mě moc nenudili. Teďka se koukám, protože jsem to tady dával na webovky, ale nepamatuju se, a tady to je. Budu natáčet Euro Truck Simulator 2, pak Flatout 2, 18 Wheels of Steel, American Long Haul, Cobra 11 a Combat Arceus, to budu natáčet jenom já, bude to zhruba takovej hodinu a půl speciál a bude uploadnutý na náš YouTube kanál zhruba asi, no, ne zhruba, ale někdy tak vo Vánocích, ještě nevím kdy, jako první, co mě napadlo, bylo v úterý 24. na Štědrý den, ale zase to bylo takový jakože divný, protože zase jsou Vánoce a kdo z vás bude na počítači, ale uploadnu to teda asi nejspíš toho 24. v úterý a pak 27. ne, počkat, pardon, 29. v neděli bude taková informačka, že vás, no prostě takovej vlog o tom, že co vás zase čeká v dalším roce 2014, nebo aspoň v její první polovině. No a do Vánoc, než nastanou Vánoce, tak jsem plánoval natáčet Mafii 2 Datadisk z Rada Jimmyho, pak Jimmyho dobrodružství a... Ne, Jimmyho Vendetta a Joeho dobrodružství, takhle pořadí. Ale jelikož tu Mafii mi ještě nepřivezli, nevím proč, prostě furt to oddalo, tak doufám, že do Vánocí někde prostě seženu a budu ji natáčet teda od toho nějakého 1. ledna, nebo kdy bude první den v lednu. Ve středu bude 1.1.2014 a ty let's play budou v úterý, takže to bude protože to je první, to bude 7. Bude 7. 1.2014 první díl let's playu na hru Mafie 2 a uvidím ještě, že bych natočil ten speciál s Mikem dohromady. To nevím, ale nejspíš bude Mike třeba u nějakého videa se mnou, u nějakého ne, protože to nebudu natáčet jako prostě v kuse hodinu a půl, ale třeba budu natáčet Eurotruck, budu natáčet jako zhruba 20-25 minut jednu zakázku a pak si dám přestávku, budu to třeba za hodinu pokračovat, takže třeba bratr Mike nebude mít zase tolik času. A s Vlčákem.cz jsem to původně chtěl natáčet, ale zase se mi nechce kvůli tomu, že by zase byla blbá kvalita toho jeho mluvenýho komentáře a takhle. No, takže bych to nejspíš natáčel asi já. Ale ještě nevím. Každopádně to bude uploadnutý v úterý 24.12.2013. Pak vám chci říct, že teďka někdy by měl vyjít nový update z hry Euro Truck Simulator 2. V něm už by mělo být to nový volvíčko, takže bych hnedka první neděli, jaká bude po tom, co vyjde ten update, udělal nějaký speciál video, anebo bych natočil třeba nějaký další prostě let's play na Euro Truck, že by byl třeba 40-minutový místo 25-minutový. Takže asi takhle nějak. Zatím ještě nevyšel, ale nevím, no. Uvidím, jak na tom budu i s časem. Na tom taky docela záleží. Protože teďka zase mám nějakou oslavu v rodině, takže bych to prostě nějak asi moc nesíhal. Takže uvidím, no a taky jsem vám chtěl říct, že jsem se chystal udělat skin, omlouvám se zase za andulky, jsem se chystal udělat skin na tahač do Euro Truck Simulator 2. Nějaký návrhy už jsem si jakože udělal. Se tady na to podívám, abych vám to mohl blíže popsat. Ne, tak tady to není ono. A tohle... Jo, tohle je ono.
Tady to je ono, jo, no a nějak tak zhruba jsem si udělal takovej návrh na skin, ale bylo by to, až bychom si zvětšili kabinu na maximum, protože jako je tady taky šablona na ten mini kabinu, ale zase jsem si řekl, že bych se s tím musel rychle dělat, takže to prostě uděláme, až budeme mít větší úroveň a vytuněnej tahač. Ale jako ten návrh právě vidíte na obrazovce, já se na něj tady koukám trošičku jinak, ale vidíte ho na obrazovce a doufám, že se vám líbí. Moc jsem tam toho zatím nepřidal, není to všechno, to vám chci hlavně říct, že není to všechno, co na tom skinu bude, ještě bych tam udělal nějaký prostě grafický úpravy a takhle prostě, že bych tam třeba udělal nějaký ještě prostě něco bych tam doplnil, třeba bych zepředu na to volvíčko, nebo Anduky, přestaňte, nebo prostě z boku, nebo tak nějak, prostě já nevím, nějak bych udělal ještě něco, jako že přidal třeba ze zadu, bych dal tu naší grafiku toho kanálu, jako takhle. A no prostě uvidíme a snad to někdy udělám a no nevím. Ale taky jsem vám chtěl říct, že jsem to dělal podle jednoho návrhu na YouTube, ale ten návodu na YouTube, ale ten návod nebyl zrovna tak nějak jakože dobrý, protože jsem to udělal, ale když jsem to dal do té hry, tak jsem to chtěl zkusit na svém osobním profilu a tam mi to moc nešlo, takže jestli by někdo měl návrh na nějaký dobrý, hodně dobrý návod, kde je spíš jak to zprovoznit, nebo prostě celý podrobný návod, jak to udělat, tak budu určitě vděčný, když napíšete do komentáře nebo na Skype, protože teďka na Skypeu na GVMček jsem poměrně často, takže kdybyste mi mohli napsat nějaký odkaz na to, protože by se mi to jakože docela šiklo. No a to už k této informaci bude asi všechno. Už mě nenapadá, ještě tady tu neděli měly být odpovědi na komentáře první, ale tady to video se ruší, ty odpovědi na komentáře, protože nám to přijde s Vlčákem CZ a s bratrem Mikem takový zbytečný, protože ještě přece nemáme tolik fanoušků, tolik odběratelů, tolik komentářů, takže by to bylo prostě zbytečný, takže když se objeví nějaký komentář, tak na něj prostě odpovíme tam, kde jste ho dali a bude to takový lepší, no. A když tak někdy časem bychom mohli udělat, pardon, odpovědi na nějaký ty jakože významný komentáře, nebo nevýznamný, ale takový. Prostě na co byste se chtěli zeptat a pod nás to je nějaká blbost, jakože třeba, já nevím, do kolika ty chodíš třídy, no tak jako takovýhle komentáře, a to odpovědět nebudeme ani teďka, ale budeme prostě budeme točit odpovědi na komentáře, nějaký dobrý ty komenty, prostě, kde to i vysvětlíme, i třeba ukážeme a tak. Takže už se s vámi rozloučím, jestli s tím, co nás čeká, teda aspoň ode mě, souhlasíte, jestli se vám to, třeba se na to těšíte, tak dejte like, no a odebírejte náš kanál, protože můžete být informováni, kdy bude třeba ten vánoční speciál, kdy bude třeba ten speciál s tím volvíčkem, ten prodloužený let's play a nějaký takovýhle ještě další ptákovinky a nějaký to úvodní video do nového roku. Takže já se s vámi loučím a čau.